Dobrý den, dneska to bude historie obce Bystřice pod Lopetníkem, ležící poblíž Uherského Brodu. Obcí protéká potok Bystřička, někdy tež uváděná jako Nivnička, odvozená dle obce Nivnice, ležící nedaleko Bystřice pod Lopetníkem. První písemná zmínka o Bystřici pod Lopetníkem pochází z roku 1405. Dozvídáme se tedy, že zde stojí kaple svatého Josefa, neboli kapličky na nebevzetí Panny Marie a svaté Anny. Historie kaple svatého Josefa není zas tak stará. Dozvídáme se, že byla vysvěcena monsignorem Josefem Hrdličkou na začátku 21. století. Spolu s kaplí byl také vysvěcen nový zvon. Ten byl ulit ve zvonařství Letície Didrichové v Prudku u Přerova na Moravě. Zvoní každý den v poledne a vždy při zvláštních příležitostech. Přeji hezkou sváteční neděli, nashledanou.